Dobrý den, mé jméno je Martin Kaše, jsem majitelem firmy Kaletech s.r.o. Je to české s.r.o. a jsme oficiálním zastoupením autorizovaným švýcarského výrobce technologií pro nanášení lepidel v České republice. Pane Kaše, v minulosti jste působil jako servisní technik u konkurenční společnosti, nyní jste majitelem rodinné firmy Kaletech. Můžete nám na úvod prozradit, co vás motivovalo k tomuto rozhodnutí, k tomuto kroku? Já jsem pracoval u zaměstnavatele napřed jako servisní technik, potom nějakou dobu jako obchodní zástupce. V té době to byly zlaté časy, protože pro tu firmu, kde jsem byl zaměstnaný, protože to bylo jediné zastoupení výrobců této technologie, takže nebyla prakticky žádná konkurence. Existovali tady i jiní výrobci, kteří tady měli zařízení, ale neměli tady zastoupení. Takže po vzájemné dohodě se zaměstnavatelem, kdy jsem odešel z té firmy, tak jsem oslovil švýcarského výrobce Robatech. Nabídl jsem mu své schopnosti, zkušenosti, znalosti a možnosti, takže jsme se dohodli velice rychle a tak vzniklo zastoupení v roce 2004. S kolika lidmi jste začínal a kolik má Kaletech pracovníků dnes? Začínal jsem jako one-man show, dělal jsem všechno sám, od nákupu, instalací, servisu, účetnictví. Dneska je nás 12. Jaké jsou klíčové body vašeho partnerství s Robatechem? Robatech je úžasná firma, je to víceméně rodinná firma, i když za ty léta, už to bude 20 let, tak samozřejmě se tam ty vlivy korporátní projevujou, že firma na to musí reagovat a přináší to i pozitivní věci v jejím rozvoji. Takže my máme český trh na starosti a Robatech dodává do celého světa. Má po světě asi 80 zastoupení nebo partnerů. Část jich vlastní a část, jako my jsme třeba partneři. S Robatechem se spolupracuje dobře, protože je tam z jejich strany výrazná podpora ve vzdělávání, přímé školení, kdy je tam možný přijet, oni tam v podstatě to financujou, nic po nás nechtějí. Jsou sdílní, protože je to samozřejmě i v jejich zájmu. Tak se dělají online školení pro servisní techniky, pro obchodníky. Zkuste nám přiblížit hlavní činnosti Kaletechu. Originálně jsme obchodní firma. Hlavním produktem naším je prodej nových zařízení. K tomu samozřejmě náhradní díly, servisní podpora, školení pro zákazníky, tak jako školí ze Švýcarska nás, tak my to přenášíme na zákazníky. To je, co se týče toho zastoupení. Jinak jsme v průběhu času teda postavili takovou speciální linku, která je schopná i vyrábět produkty, ale primárně byla určená pro testování. Těch zařízení na to testování máme několik pro různé aplikace, aby jsme pokryli celé portfolio. A to si myslím, že přispívá k tomu, že zákazník ví, co si kupuje a ve většině případů se nové obchodní případy probíhají tak, že se napřed vybere odpovídající lepidlo, k tomu se nakonfiguruje odpovídající technologie a pak se to vyzkouší. A když se to takhle udělá, tak my na to potom můžeme položit palec, že to takhle bude fungovat a že to bude 100%. O té lince, o které mluvíte, ta je u vás ve firmě? Ano. Takže to znamená, tam si ten zákazník může osahat to v praxi, co do budoucna bude mít u sebe. My akorát potřebujeme, aby nám dodal vzorky v patřičné množství, v patřičné kvalitě. Můžeme mu doporučit lepidlo, pokud o to má zájem, pokud ho nemá stanovené v nějakým jeho výrobním postupem. Ty lepidla potom můžeme i zabezpečit dodávky těch lepidel, pokud si zákazník vybere lepidlo od nás. Jak vnímáte aktuální trendy v oblasti průmyslového lepení? Ovlivňuje to podle mého názoru několik faktorů. Ekonomika, úspory, ceny energií, ceny vstupů, požadavky na kvalitu a samozřejmě rozvoj materiálu. Z toho vyplývá to, že se tomu samozřejmě musíme přizpůsobit. Snažíme se to řešit, jak nejlíp umíme. Dokážete nám přiblížit nějakou technicky zajímavou
aplikaci lepidla, to, čím se můžete pochlubit, jakože jo, tohle ta špička, co my jsme dokázali zákazníkovi poradit? Máme samozřejmě aplikace, které jsou hodně speciální. Těžko tady hovořit o konkrétních případech nebo příkladech, protože by to bylo vůči zákazníkovi nefér. Většinou máme podepsanou dohodu o mlčenlivosti a protože, jak se říká, všichni si vidí tady u nás do talíře, takže já, kdybych jmenoval nějaký skutečně konkrétní případy, tak by to mohlo vzbudit nelibost. Takže to, ale co můžu říct, je to, že ty řešení vznikají v podstatě při výrobním procesu. Na základě požadavku zákazníka. Většinou chtějí levnější výrobu, rychlejší výrobu, takže my se snažíme vymyslet, jak to udělat a odvíjí se to teda od typu lepidla nebo báze lepidla, pak samozřejmě může dojít ke změně technologie. Většinou jsme úspěšní, musím se pochválit. Říkal jste, že v dnešní době vás je 12. Ano. Jaké plánujete budoucno? Mluvili jsme o tom našem regionu. Ten je konečný, ten není nafukovat. Spíš jde o to, že jak v průběhu nám přibyla konkurence, protože těch lidí, kteří měli stejný nápad jako já, založit tady nějaké zastoupení někoho, tak přibylo. Takže ano, konkurenci máme. Takže spíš jde o to, jak se ten koláč rozdělí. S tím rozvojem musí začít každý sám u sebe. Říkat věci tak, jak jsou, a nebát se toho zákazníka upozornit na různá úskalí, byť za cenu toho, že výsledkem bude to, že musíme říct ne, my vám to neprodáme, protože to nebude fungovat a obě strany budou z toho rozčarovaný a budou z toho jenom potíže. Na druhou stranu, když se to všechno připraví a proběhne všechno tak, jak má být, a zákazník si třeba nechá poradit od nás na základě zkušeností, tak pak je ten obchod úspěšný. Protože obchod je úspěšný tehdy, když jsou spokojení obě strany. Děkuji za váš čas. Já také děkuji.